tohle bod číslo 3, dále k rozpočtu 2016. Při představování tohoto návrhu jsme postupovali stejným způsobem jako každé roky, jako třetí léta. To znamená, obeslali jsme všechny organizace, spolky, vůbec všechny, kteří nějakým způsobem mohou, jejich výdaje či příjmy mohou nějakým způsobem ovlivnit rozpočet města. Po zpracování předběžného návrhu se taky s tímto zabýval finanční výbor a rada města. Výsledkem je tento návrh. Tento návrh rozpočtu města je se poněkud liší od těch předešlých, a to proto, že minulý leta jsme přijímali výlučně takový provozní rozpočet, kde se nevyskytovaly žádné investice. V letošním roce je tam jedna výjimka, a sice, že na přístavu mateřské školy tam rezervujeme, říkám to správně, tam milion korun. A zdůvodním to tím, že jak víte, budeme žádat o dotaci na tuto akci, na přístavu mateřské školky, a podmínky poskytnutí té dotace patří taky, nebo je otázka, nebo úkol pro navrhovatele, nebo žadatele o dotaci, že musí prokázat zajištění finančních prostředků ten svůj podíl na tu akci. Celá ta akce je rozpočtována, dneska jsme vysoutěžili tu akci, takže z této akce je akce pod 6 milionů korun bráno z DP. A my víme, že ten náš podíl by se tedy měl do té částky 2 milionů korun. Jinak se týče ostatních položek, tak se jednotlivé položky od minulého roku liší jenom velmi málo, ale přeci jenom nějakým způsobem se liší. A sice například u zprávy se navíc, protože v minulých letech jsme měli zmražené položky mzdy zaměstnanců, tak letošním na příští rok navrhujeme nárůst v této položce, jinak ostatní položky, třeba v té zprávě, se liší jenom minimálně. Podobným způsobem se liší i v naší pečovatelské službě, protože zase se tam jedná o zaměstnance, kteří by měli dostat, jak se říká, nově, příští rok přidám, je to asi 3% nebo podobně. Ano, 3%, ale je to od listopadu letošního roku. Už je to od listopadu letošního roku, tak to se asi v letošním roce. Takže, ale tyto nárosty vycházejí jako z jiných norem. Podíváme-li se potom na ty jednotlivé položky, tak které se odlišují od roku 2015 do letošního roku, tak v rodním hospodářství máme navýšení o 120 tisíc korun. Největší část tam činí navrhované dokončení poldry. Myslíme zařízení na zachytávání přívalových vod v oblasti Chýnova. A máme tam ještě nějaké nedodělky, rádi bychom, aby se ty práce příští roce dokončily. Co se týče komunikací, jsou beze změny. Základní škola, tady upozorním ty, kteří mají před sebou tabulku, že vlastně ty celkové příjmy a výdaje se odrážejí v příspěvku, který poskytujeme základní škole, a ty jsou tady úplně vlevo pod textem příspěvek 2016, příspěvek 2015, tak vidíte, že ty částky jsou stejné. To znamená, co se týče zatížení rozpočtu na základní školu, němu v roce 2016 nedojde, oproti roku 2015 nevyjde. Potom se zmíním krátce o klubíčku. Klubíčko to je naše zařízení, které supluje mateřskou školku.
částka 360 tisíc korun. Někdo by se mohl zeptat, proč oproti roku 2015 se jedná o snížení, kde je 680 tisíc korun. Je to proto, že naše ambice je dokončit přístavu mateřské školky tak, aby mohly školní rok začít už v té přístavbě a tudíž Kubíčko nebude potřeba skončit 36. taky. Schválení rozpočtu platí do 30. Schválený rozpočet platí do 30. Bude platit do 36. Další máme mateřskou školku. Tam nám dokonce dochází ke snížení příspěvku od města. Na druhé straně je to porovnáno. V letošním roce jsme přispívali mateřské školce 1 390 000 korun. A v příštím roce je plánovaný příspěvek 1 235 000 korun. Je to tedy jiné, že bychom chtěli snížit mateřské školce příspěvek, ale je to proto, že sama mateřská školka požádala o tak vysoký příspěvek, a to proto, že některé práce, které byly vykazovány v letošním roce, v příštím roce nebudou. Takže ani ten příspěvek nedosáhne té letošní výše. Pak je tam zmiňovaná přístavba mateřské školky, to jsem zdůvodňoval. Základní umělecká škola má celkový příspěvek ve stejné výši jako v roce 2015, 1 milion korun. V dalších potom položkách bych tady upozornil na položku 57 v tom podrobném rozpisu fond školského rozvoje. Oproti letošnímu roku navrhneme zvýšit fond školského rozvoje z 300 na 400 tisíc korun. Hasiči zůstávají lipčičtí stejný. Tady v letkách navrhujeme 50 tisíc korun. A to proto, že letečtí hasiči vlastně nemají ten status zasahující organizace, vlastně jejich činnost se omezuje na takovou společensko-soutěžní a tak dále. Můžu k tomu jenom ještě? Prosím. Já jenom, aby to později už nedělal tématu. Není to úplně přesně tak, jak říká Vladimír, že by oni de facto jsou v páté třídě, nezasahují, ale můžou kvalitně zasahovat. Jo, můžou. A aby mohli kvalitně zasahovat a aby se dostali do vyšší třídy, tak potřebují splnit některé věci výstrojní, jak po stránce technické, tak po stránce výstroje, hmoty a tak dále. A já jsem projevil přání, že pokud by chtěli skutečně se ucházet do jiné hranice letečtí jazyči, měli by se posunout aspoň o jednu třídu výše. Tam to potom naráží na to, že vlastně ty mladí muži jsou zaměstnaní, je to problém se uvolňovat. Takže nejsme úplně dohodnutí, jestli se posunou do vyšší třídy, ale že budou zasahovat ano. Takže jsme u nich asi v tuhle chvíli práci, se posunou do vyšší třídy. Děkuji za to. Když budu pokračovat potom dál, tak je tady zpráva. Navýšení je tady znatelné, a sice a to takový druhou položkách. Jednak je zmiňovaný mzdách, které se navrhují zvýšit z 5 200 000 letošního roce na 5 450 000 korun. A potom v položce dlouhodobý hmotný majetek z 80 na 150 000, a sice proto, že nám některá technická zařízení dostupují a navrhujeme jejich výměnu. Jedná se sice o frankovací stroj, to zařízení na frankování, a nový server, výpočetní technika, která je dosáhla jak fyzického, tak morálního potřebení, potřeba asi po 10 letech vyměnit. To je, co se týče zprávy. Co se týče příjmů, tak v návrzích na příjmy jsme se drželi skutečnosti dosahované nebo předpokládané skutečnosti dosažené v roce 2015, proto je tam určité navýšení oproti roku 2015. Vychází s tím, tedy z
podíváme na další položky, tak v podstatě se navrhuje navýšit ostatní akce, ostatní činnost o 50 000 Kč, 350 na 400 000 a ostatní položky jsou všechny stejné, takže nakonec za kapitolou, to je ten zárek 123, kde v roku 2015 a 2016 jsou stejné. Pečovatelská služba, tady, jak sami vidíte, se navyšuje položce mzdy plus odvody o 20 000 Kč. A tudíž, myslím, že tam došlo i k nějakému drobnému snížení v těch položkách, takže celkem za kapitolu máme prostě oproti letošnímu roku malé snížení. Koupaliště navrhujeme, aby došlo ke zvýšení na běžnou údržbu o 50 000 Kč. Esprom je stejný. Co se týče veřejného osvětlení, je stejné. Pohřebnictví, služby navrhujeme navýšit o 5 000 Kč. Ostatní služby, to znamená, to jsou v podstatě ti pracovníci, kteří se starají o správu města, o úklid, sekání, údržbu sekání trávníků a další. Tam máme tu částku na příští rok sníženou, a sice protože v letošním roce jsme tady měli nákup mulčovače, což se v letošním roce, nebo v příštím roce tedy neuskuteční, takže letos máme 1 000 000, příští rok navrhujeme 1 760 000. Veřejná zeleň navrhujeme zvýšit o 80 000 Kč. Je to proto, že neustále se nám prostě zvyšuje objem té zeleně nějakým způsobem, a také budeme tím, že se nám zvyšuje objem techniky. Máme mulčovač, máme multikárnu novou a další, a je tam s tím spojená i zvýšená údržba. Mikroregiony, tam navrhujeme o 20 000 Kč, to se přiznám, že... To byla už v letošním roce rozpočtová úprava, jedná se o ten příspěvek pro přemyslovské střední Čechy. Jinak všechny ostatní další položky až po položku 3723 se navrhuje zvýšení o 100 000 Kč. Je to proto, že musíme část bioodpadu vozit na jinam, než jsme ho vozili dosud, což nám zvýší naše náklady. Celkem tedy je rozpočet vyrovnán, jak to tady vidíte, celkové výdaje je vyšší 36 605 000 Kč a příjmy 36 980 000 Kč. Je to celkem, ty příjmy jsou vyšší o 901 000 Kč, výdaje jsou vyšší o 1 236 000 Kč oproti předchozímu roku. Vše. Děkuji. Otvírám diskuzi k návrhu rozpočtu. Vám, že 50 000 není nějak závratná na počet dětských, které máme.
nejčastější, jestli je nějaký paspor zpracovaný, jestli je takovýhle jako generální přehled o tom, které se prožívají a co je potřeba vyměnit, jestli existuje plán toho a z toho plánu potom vychází ta částka, která je stanovená na údržbu. My se po letošním roce tady učící dělali mnoho nových stožárů, hlavně teď ty sadový, dělal byste tržní, dělal se tady ulice policie České republiky, dělala se tady ulice Dělnická, takže těch nových stožárů se měnilo x a v té plánové investice my jsme tady dělali vlastně nějakou průběžnou revizi statiky těch stožárů, hlavně těch vysokých stožárů, co jsou na Kínovský a Letecký. A tam se identifikovali 8 stožárů, které jsou už částečně narušené korozí natolik, že buď to se tam musí dělat výměna, nebo se musí, nebo by se ve spolupráci se záručníkama tam udělali takové jakoby záplaty, které by pravděpodobně mohly ještě prodloužit životnost těch stožárů. Takže to jsou, co se týče těch stožárů těch vysokých, tak víte, asi 8, které jsou v takovém stavu, který vyžadou buď to výměnu nebo jako zásadnější opravy. A jinak je tady samozřejmě potřeba dělat průběžně konzervaci těch stožárů, hlavně ty části pod těma sukněma. Protože se tady v poslední době ještě naše předchůdci dělali třeba nátěry, ale nedělali nátěry pod těma sukněma a tam je to vlastně nejvíc skorodované. Takže myslím, že se už pár stožárů dělali, ale je tady ještě celá řada, která je potřeba udělat. Těch 8 stožárů, co jsou jakoby relativně v havarijním stavu, ten náklad na opravu jednoho je zhruba kolik. Jako kdyby se dělala výměna těchto stožárů, tak tam ta vlastní remontáž a potom ta opětávna montáž, ta se může pohybat řádově takový částek 20-30 000 Kč. Když je to potom jedná vlastně o tu kompletní výměnu. Čili já si myslím, podpořil bych tenhle návrh z toho důvodu, že nejenom, že jsme udělali tu Saharu kompletně, ale zrovna se mi to hodí, protože bych strašně rád ještě uvedl náležitost stavu, například hřiště na fotbalové hřiště, které je teda tvrdý bez nějaké letka. Je to na našem pozemku. To je obecní pozemek, takže je to de facto obecní hřiště. Takže bych já osobně doporučoval, který jsme hlasovali, nebo bych navrhnul bez jako protinávodního rozšířit tu zachovanou položku. Ale říkali jsme o 50 000 aspoň. To stačí teda oprava té položky, jak se změní se něco ještě těžší. Změní se 10 na položky číselní zůstanou. Takže asi je to skoro. Konstatuji tedy, že teď nevím přesně, jestli je čistý způsob, jak si dal myslet 8 hřiš nebo kolik. Ale v podstatě až na ty letky by měly být v náležitém certifikovaném stavu, tak jak mají být. Nevím, jak je to teda ve školce, to by mě měli vyšovací způsob. Ale tam je ta hřiště, která se nacházejí na pozemcích města, o které se staráme, tak jsme v závěru roku které ještě nechali upravit a doplnit prvky, zejména na Sáře. Tak, to je v tom hřiště. Zmiňoval, že městský odpadování byl pak někam jinam, tak jsme ho museli do jiny a teď musíme někam jinam nepustit. Tam se vždycky obrovský problém s tím, že ten byl odpad, který ještě jsme tam měli a ještě jsem tuto byl jeho občané tam mohli vzít sami, tak do něj statečně házeli a zasýpali, což nebylo vidět té klapé a jiné komunální odpady. Takže teda ten byl odpad prostě jsme museli odvést a ještě tam nějaký odpad je vložený na jeho. Ale to si myslím, že se nám podaří všichni roku zlikvidovat. Tak dál. A nevadí teda město vyřízení nějakého svého prostoru? Pracujeme na tom, na této prostoru. Kde by měl být? Tam, kde je současná vypoje. Čili obecní pozemku vedle evangelického hospitalu. Já jsem
osobně si myslím teda, že asi budu sám, ale že to není vhodné místo. Je sice nejpřístupnější, ale sám evangelický zbytok je pětní místo. A to, co se ta fermentace a ty procesy, které tam probíhají, nejsou zrovna důstojné. A navíc se tam objevil majitel, který teda požádá, že se mu to objeví, že to tam v jeho blízkosti pozemku se toto děje. Tak bych doporučoval zamyslet se nad některým z městských pozemků, tedy Anglitec, Stěpě možná, ale pokusit se přesunout tuto záležitost někam jinam. Takže děkuji. Já bych se tomu připojila, já to považuji za velmi ošklivé místo, a škoda, že to tam takhle místo vůbec řídilo, že vlastně neuvažovalo o tom, že při příchodu nebo příjezdu to by to opravdu jako vidět a není to nic pěkného, takže já se tomu připojuji, aby to bylo někde. A asi zároveň by to stálo za to zvážit, aby to bylo místo teda nějaké oficiálně provozované a mělo to teda další náležitosti. A oni obvykle řekli, i když o takových věcech třeba jednáte v souvislosti s územním plánem a podobně, tak tam i ti odborníci vlastně zmiňují takový terminus technicus, jakože taková jako etická zóna okolo a podobně, takže myslím si, že by se to mělo vlastně respektovat činnosti, které tam vlastně nejsou vhodné do toho území a tam je ještě většinu začnou změnit. Děkuji. Dál. Pokud by tomu tak nebylo, bude tomu? Já bych teda, jestli mohu, trošku vyjádřit k té položce příspěvky sportovním organizací, ne že já něco proti těm položkám jako takovým. To je v pořádku, ale byla bych ráda, a myslím, že jako podnět pro opravdovou komisi, čili pro pana inženýra Kejnická, pro pana inženýra Hromadu, kteří jsou tady přítomní, jako členové grantové komise. Aby se zamysleli, nebo tak žádáme, aby se zamysleli nad tím, zda pravidla pro poskytování příspěvků opravdovým organizacím na příští rok, by nebylo ustanovení, že organizace, které dostávají přímou podporu z městského rozpočtu, byly žádostí o městské granty vyjmuty i za cenu toho, že třeba ta položka bude navýšená. Protože prostě ta soutěž, která probíhá mezi jednotlivými žadateli, ať už jsou to jednotliví lidé nebo organizace, tak je opravdu, jsem byla přítomná toho hodnocení, že se prostě ty lidi se snaží, píšou granty, odůvodňují, sestavují plán nějaké činnosti a pak prostě Sokol, protože je třeba velká organizace, tak prostě docela velký balík z toho upousne. Tak bych se přemlouvala na to, nevím, jako jestli na to máte podobný názor. Ať je ta částka jasně stanovená v rozpočtu, Sokol stejně se s tím i AFK se s tím musí prostě vypořádat, mluvili jsme o tom posledně, že máte smlouvu, musíte podávat zprávu, finanční vyhodnocení, ale ať je to prostě samostatně a jsou vyňaty té soutěže těch ostatních malých subjektů, protože oni jsou velké organizace, oni jsou velcí a prostě mají jiný záběr než ti ostatní. Je to jako můj návrh, je na vás, jak se tomu postavíte. Já to jsem pochopil z těch žádostí, jak těch fotbalistů, teda jak toho Sokola, takže ty částky vlastně, které oni žádají, jdou především teda na provozování těch sportovišť a údržbu těch sportovišť. Což a potom už jim zase nezbývá teda tak rozsáhlé finanční prostředky jakoby na ty jednotlivé aktivity, které oni provádí. Může být nastaveno v rámci těchto položek, ať už jsou v jakékoliv výši, to prostě potom tady o tom můžeme diskutovat, ale sám víte, že prostě ten balík, který spolkl Sokol, nic proti Sokolu nemám, fakt bych byla nerada, aby to bylo jako vykládáno tímto způsobem. Je to prostě ty 400 tisíc, co bylo hodně na programovou komisi na rozdělení, se z toho bylo dobralo velký díl a myslím si, že by měli být podpořeni i ti malí, kteří žádají. Jestli mohu k tomu říct, tak v loňském roce z těch peněz, které jsme udrželi, tak jsme měli o třetinu vyšší požadavky na investice. Něco jsme doplnili nebo doinvestovali sami. Ty peníze jsme proinvestovali a žádná věc nebyla na vybavení sportovního oddílu, na pořízení jakékoliv akce,
která souvisela s provozováním toho oddílu. Takže veškeré peníze šly na investiční činnost, na údržbu, na opravy toho areálu. Takže ty oddíly, které se žádaly na jednotlivé akce, tak dosáhly zhruba 30% příjmů toho, čeho žádali. Takže my jsme z vlastních zdrojů, ten, kdo ten požadavek měl, tak jsme je dofinancovali, ale nebylo to z prostředků, které jsme měli jako smlouvu s městem na investiční a udržbářské práce, které jsme udrželi. Vy mluvíte o něčem, já jsem mluvila trošku o něčem jiném. Ne, já myslím, že my jsme byli vyňati z těch grantů. A měli byste svoji kapitolu, prostě investice i na tu podporu. Já to rozumím, jo, ale to by právě jsme třeba v této kapitolu, kdyby jsme dostali ty prostředky od města, které jsou v současné době jako na údržbu a investice, tak by tam musela být teda, já nevím, zvuka, že bychom mohli použít jako jiným způsobem na využití sportovních oddílů, anebo by to muselo být na výšinu někde jinde. Musela by to být jiná položka, rozpočtová, že by to bylo na činnost. To je to vyjednávení by to bylo prostě už vidět. Takže by se měla vejít teď na 400 tisíc, včetně teda... To je částka, která je tam teďka. Může navýšit to částka 400 tisíc. Ale pak já bych ji nenavyšoval, aby dostali paušálně vyšší částku. Já bych, mně se líbí víc, když i ten Sokol bude jakoby o ty peníze soutěžit a ty lidi v rámci toho Sokolu se budou jakoby... Potom navyšuje částku, která je na městské granty. Cesta jedna nebo cesta druhá. Protože si zase myslím, že je jako relativně fér, aby potom nějakým způsobem soutěžili všichni, o ty provozní, nebo ne provozní, o ty teda na nějaký akce a pohledaně skutečně. My nechceme být neskromní, já si myslím, že tu částku, protože bude schválená a budeme moc z toho podpořit i ty oddíly, týhle tý činnosti, tak my ty peníze žádný další, jako, ne, že bychom je nepotřebovali, ale nechceme brát jako na ničí úkor. A jestliže budeme potřebovat opravdu jako něco, co souvisí s provozem toho zařízení, anebo něco mimořádného, tak se to může objevit potom, já nevím, třeba v průběhu roku opravdu jako mimořádně. Ale v současné chvíli já jako sám, jako by za sebe, nevím, jak Gardali, abych jako nepožadoval jako by nějaký navyšování další. To dává spíš jako diskuzi, abychom no, se třeba nad tím zamysleli, jestli ten mechanismus. Já jsem vysvětloval, že z těch peněz, které jsme obdrželi od města, takže jsme proinvestovali tímhle způsobem a že jsme nepodporovali ty oddíly a tudíž oni se zúčastňovali toho grantového řízení. No je otázka, jestli vám potom nebudou chybět, ale ty peníze zase na tu údržbu a na ty investice, když to dáte na činnost těch oddílů. To jsou samozřejmě, i teď máme převis jakoby na tuhle částku, ale tam je otázka, co na údržbu určitě nám bude stačit, na investice samozřejmě nám to nestačí už teď, takže máme nějaký stanovený priority, který můžeme dělat a pak, když tu částku udržíme třeba, já nevím, příští rok, tak podle toho nějakého plánu investic můžeme pokračovat. Ne, že bych se nebránil, že bychom chtěli víc peněz, ale zase jako jsme rádi za to, co jsme. V každém případě bych navrhoval, aby se nejméně grantová komise, ale nejlépe rada města zamyslela na tým a znova zvážila, prostě posoudila systém. Jo? Já jsem samozřejmě tyto připomínky slyšel taky, že to Sokol vycucne a tak dále, ale ať se zamyslí, ať předloží nějakou variantu na příští jednání zastupitelstva. Jo? Se to musí vyřešit, ale už teď, protože my musíme teďko do nových novin vyzvat lidi, takže... Teď to nevím. Já jenom říkám, že na čas já bych to dostala. Já bych to zachování toho, aby ten Sokol teda se mohl účastnit těch soutěže, těch grantů, aby ten nebyl vyřazený. A je otázka, které se třeba nenavýšit ten rozpočet na ty granty o nějakou část. Já navrhoval by si to tak postupoval, aby se zvýšila ta částka příspěvky zájmem organizacím ze 400 na 450 tisíc. Můžeme to tedy už takto? No, tak to malý poznámku nemáme používat grantová, ale to jsem chtěla, že dačí. Jo, ve všech těch pár věk, jo. To je malinká poznámka pro... Určitě ty věci si zapíše na výzvá komise.
Budou další dotazy k rozpočtu? Pokud ne... Ještě bych chtěl, já mám jenom dotazy, jiné návrhy. Tady třeba, jestli se dobře dívám, u Zušky, příjmy školné Lipčice, vlastně jsou plánovaný o čtvrtinu nižší než letošní roce. Z jakých je to? Řádek číslo 69 a tady mě vždy a původ úřad. Teď narůstá je vždycky asi o nějaký základy navýšení a je tam u toho poznávka úroveň 2012. Ano, tím navýšením jsme se vlastně dostali na úroveň mzdových prostředků v roce 2012. Protože v tom roce 2012 došlo k poklesu mzdových prostředků na správu. A v tím navýšení o těch 250 tisíc v roce 2016 se dostáváme na úroveň toho roku 2012 těm mzdových prostředků. Tím, že je stejný počet zaměstnanců nebo úvazků. Stejný počet úvazků. Je to jiné, když jsou před 2012. To je menší. Je menší počet úvazků a nyní teda. A ještě, jestli mohu úplně poslední dotaz, ty Excelové tabulce. Řádek 178, celkem veřejná daň příjmy 15 tisíc poznámek na Matouše. A veřejné zeleně. Veřejné zeleně už celá léta dostáváme sponzorský, jakýsi sponzorský dar od pana Matouška, dostávají ho jednotlivé školy a dostává ho i město jako příspěvek na údržbu veřejné zeleně. Jo, a to se tam prostě už plánuje. Ano, takže tady se tam můžou plánovat. Pokud je máme smluvně, a to vlastně ho je máme smluvně podloužené, tak ano. Jo, to je smluvně, ale na to je smluva. Jo, tak to je jasný. Děkuji. Tak já bych, protože tady se objevila několik věcí na doplnění usnesení, jestli byste mohli přečíst na usnesení s těmi doplňky, to znamená, tady byla jedna věc, doplnění z 50 usnesení. Prosím, co se tím sníží rezerva, tak se tam projeví. A my jsme to do toho usnesení zapropisovali, jo. Jo, řeknu, že se... Tím, že položka hřiště se navýšuje o 50 tisíc a položka granty a dotace o 50 tisíc. My nazýváme ne granty, ale zájmová činnost a rekreace. Ještě bych tam dal jednu větu, že bychom poprosili ředitele Západní umělecké školy o rozklad té situace. Tak to není o usnesení, ale... Nicméně to určitě uděláme. Tak, přečtu vám ten návrh usnesení, nebo jestli ho můžete přečít? Ano. Zastupitelstvo města schvaluje návrh rozpočtu města na rok 2016 jako vyrovnaný s celkovými příjmy ve výši 35 594 tisíc Kč a celkovými výdaje ve výši 35 594 tisíc káče s tím, že položka dětská hřiště se navyšuje o částku 50 tisíc káče a příspěvek zájmová činnost organizací se navyšuje o částku 50 tisíc káče, o 100 tisíc káče se snižuje rezerva. Je to tak? Ano. Takže děkuji. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Jeden, dva, tři.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Kdo je proti? No. Držel se.